Tak ještě pus písničku, ještě. Pus muziku nějakou. Je, to je tak pěkná. To je tak hezký. Máš rád. Jinou, víc. A tu má rád. To je proti světlu, to je blbý. Aha. Zastrčíš tedy jazyk. Ukáž na dědu jazyk. Ukáž. No to máš krásný jazyček. Tady ho tak budu filmovat. Jino, no, kus. No Máťo, ty jsi teda tanečníček. A ještě takhle na ty spolu. A udělej odetu. No, udělej odetu. Tak se vykrucuje těma ramínkama. A už teďka začal, jste přijeli tancovat. Jo. Matisko, hrát takhle. Filip, pojď sem. Hezky. To je krásná dobrý figura. To je dobrý, Máťo. To byla krásná paráda, figura. Paráda, šikulaš, šikulaš. Tak si to umí pustit, že? Já zase tu jednu, ale. No teda, to je bezva. To je krásný. Ještě můžeš? Už se na bumbe, jo? Hezky, Máťo, stačí, zatleskáme. Stačí. Na bumbe se ale, jo? To je taneční, hele. Nádherný figury umíš, no. Bez hlap, bez hlap. Jsi teďka dobil baterky, víš, lízátkama, bombama. Jo. Já už mám žon.